Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak získat med ze včelího úlu v Minecraftu. Jako první věc musíme v Minecraftu v našem světě najít včelí úl, který v sobě má med. To, že v sobě včelí úl má med, poznáme podle těchto dvou žlutých teček a také, že právě z tohoto úlu kape onen med. Pro ukázku zde máme i včelí úl, který ještě med nemá, můžete si povšimnout, že tyto dvě tečky jsou hnědé. Proto, aby jsme med ze včelího úlu získali, budeme potřebovat dvě věci. Budeme potřebovat prázdnou láhev, jak tuto prázdnou láhev vyrobit, nyní můžete vidět před sebou, a také budeme potřebovat ohniště. Stejně tak, jak ohniště vyrobit, nyní můžete vidět před sebou. Pokud tyto dvě věci máme, jako první položíme ohniště pod včelí úl, kde máme med. Pokud máme takto pod včelím úlem ohniště položené, nyní na tento včelí úl použijeme naší prázdnou láhev. A jak můžete vidět, naše prázdná láhev se nám naplnila medem. Stejně tak ze včelího úlu zmizel všechen med, takže nyní musíme počkat, dokud se tento včelí úl opět nenaplní. Proto, aby se mohl včelí úl naplnit, musíme odendat ohniště, které jsme umístili pod něj. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak získat med v Minecraftu, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.